tady Fazy a Kačka. My jsme Base Detect a zdravíme všechny skvělý lidi. Base Detect se momentálně skládá ze dvou členů, ze mě Fazyho, já se starám o produkci a lídrem kapely je Kačka, která zastává zpěv. Tak věnujeme se stylu německé produkce, což je hard trance a rave. Každý znát.